Vlastně, když jsme to tam dávali za ně, tak je pravda, že chodili do breaku. Musím pochválit soupeře, že vlastně byl vlastně chtěl taky vyhrát, měli kvalitní hráče, dovolili si a na druhou stranu udrželi jsme tady čistý kontrol, tak taky musím pochválit obranu, protože jejich kvalita dneska už není žádný soupeř vůbec lehkej, takže vlastně bereme bod, musíme ho brát a připravit se na další zápas. Dneska ty týmy jsou vyrovnanější, dokážou běhat, dokážou bránit a my jsme na ně dneska recept nenašli. Není tam tolik prostoru, samozřejmě není moc kam nabíhat, nedostali jsme se vlastně přes dlouhý balony do nějakých šancí, kombinační fotbal dneska moc nešel, těžký. Zklamání určitě, protože po zápasu s Polskem, když bylo velký nadšení, dostali jsme, vyhráli jsme tři body a dali jsme tři góly, skvělý výkon, tak teď jsme to chtěli potvrdit a to se nepovedlo. Hráli jsme doplných, sice na těžkém terénu, ale je potřeba, aby jsme byli velký tým a takovýhle zápasy zvládali, protože teď budou ještě přicházet, budeme hrát zase venku s Farskými ostrovanama, budeme hrát s dalšíma týmama, takže i doplných je potřeba, aby jsme to zvládli.